Jelen zachycený na mé kameře není normální. Jsem vášnivý lovec a stopař. Rád chodím do přírody a prozkoumávám, lovím, paroží, nebo jen tak chodím po okolí a prohlížím si divokou zvěř. Žiji ve skalistých horách v jihozápadní Montaně, takže lesy jsou nekonečné a zvěř hojná. Nedávno jsem si pořídil 5 nových kamer na sledování zvěře, abych mohl obhlédnout okolí svého pozemku. Tyto kamery zachytí cokoliv a jsou lepší než jiné značky. Vlastním asi 20 akrů lesního pozemku, kterým protéká pěkný potůček. Rozmístil jsem je po celém pozemku, abych viděl všechno a všechny. Během týdne jsem je kontroloval. K mému překvapení jsem tam měl fotky nejrůznější zvěře od dikobrazů, přes kojoty, jeleny a dokonce i procházející pumu. Nikdy by mě nenapadlo, že se toho na celém pozemku děje tolik. Další týden byl zvláštní, protože moje fotoaparáty pořídily stovky fotografií, ale nic na nich nebylo. Jak jsem si tak prohlížel fotky, zaujalo mě něco nepřirozeného. V dálce na několika posledních fotkách jsem viděl něco, co vypadalo jako jelen, ale nebyl to jen tak obyčejný jelen. Ta zatracená věc stála zpřímeně na dvou zadních nohách a jak fotky pokračovaly, vypadalo to, jako by to tak chodilo přes celý záběr fotoaparátu. Stále jsem byl ohromen tím, co jsem viděl. Cítil jsem potřebu zkoumat to dál a tak jsem si u kamery, která zachytila toho podivně vypadajícího jelena, udělal posed. Po dokončení jsem byl připraven vyrazit, protože aktivita probíhala mezi 2. a 3. hodinou ranní, vydal jsem se k posedu za soumraku, abych se uvelebil a byl připraven zjistit, co to bylo. První noc jsem zůstal až do svítání a nic jsem neviděl. Slyšel jsem ale nějaké šílené zvuky, jako šepot a mluvení v dálce. Přišlo mi to divné, protože moji nejbližší sousedé žijí 2 míle daleko. Běhla mi z toho mráz po zádech, ale zůstal jsem tam celou noc. Druhá noc. Opět nic až do 2:30 ráno. Pak jsem uslyšel lámání větví, jako by něco dupalo v lese v dálce, jen mimo dosah mého dalekohledu pro noční vidění. Pořád jsem se díval, protože ten zvuk byl stále hlasitější. Pak jsem uslyšel něco, co znělo jako ženský pláč, ze stejného směru, odkud se lámaly větve. To mě opravdu vyděsilo, protože pláč byl stále hlasitější a znělo to, jako by prosila, aby jí někdo pomohl. Už jsem nemohl dál sedět a jen poslouchat. Pak jsem vykřikl. Kde jsi? Jsem tady! Potřebuješ pomoc! Slezl jsem z posedu a začal běžet směrem, odkud žena naříkala, ale zdálo se, že čím blíž jsem k ní se dostával, tím víc zůstával zhruba ve stejné vzdálenosti přede mnou. Stále jsem se ptal, kde jsi? Jsi zraněná? A stejná odpověď. Pomozte mi, prosím! Trvalo to asi 15 minut a já si říkal, co když je to nějaká past. Takové filmy jsem už viděl. Tak jsem se zastavil a rychle se otočil a začal běžet zpátky cestou, kterou jsem přišel. Tady to začíná být znepokojivé, protože jsem se vzdaloval od místa, odkud jsem slyšel pláč a prosby o pomoc. Teď, když jsem se vracel z lesa, se to ke mně blížilo. Teď jsem se k smrti vyděsil. Začal jsem sprintovat směrem ke stromořadí k mému pozemku, protože to znělo, jako by to bylo přímo za mnou. Lámalo to větve a znělo to mohutně. Slyšel jsem, jak to nohama naráží do země. Bum, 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 bum. Konečně jsem narazil na stromořadí a už jsem neslyšel křik ani prosby o pomoc. Otočil jsem se těsně předtím, než jsem došel ke svému domu. A zpátky na hranici stromu jsem viděl 2 žluté zářící oči tmavou siluetu postavy, která vypadala, že je vysoká asi 7 až 8 stop. Ať už to bylo cokoliv, stálo to tam a zíralo přímo na mě. Pak jsem uslyšel tiché, hrozivé zavrčení. Vyděšený jsem teď běžel zpátky do domu. Vytáhl zamčenou a nabitou AR-15, připravený tu věc odprásknout. Ale jak se to dalo čekat, bylo to pryč. Vrátil jsem se zpátky ke stromořadí a opět jsem slyšel tichý šepot a hovor, jako by se bavili 2 lidé. Tentokrát jsem věděl, že se mám raději vykašlat na následování hlasů. Po více než 15 letech, kdy jsem vlastnil venkovský pozemek, jsem se rozhodl, že už je čas se přestěhovat blíž k civilizaci. Protože ať už to bylo cokoliv, rozhodně jsem se s tím nechtěl znovu setkat.
Nevím, co to té noci plánovalo, ale rozhodně to bylo zlověstné.